Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 51, 56, 16, 54, 33, 35, 61, 50, 46, 6, 39, 11, 66, 57, 76, 15, 17, 45, 37 a číslo 63. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 3, 0, 7 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.